Ahoj děti, podíváme se na násobení strana 1 a přečteme si úvodní slovní úlohu. V naší škole je šest oken. Žáci koupili do každého okna dvě květiny v květináčích. Kolik květin žáci koupili celkem? Prohlédnu si obrázky. Tady je napsáno, v naší škole je šest oken. Tohle bude naší škola, trošku malá, nevadí, ale těch šest oken je tady. 1, 2, tři, čtyři, pět, šest. Ano. E, Děti si asi řekli, že si ta okna vyzdobí, takže dostali nápad. Ten nápad je tady, že do každého okna koupí dvě květiny. Matýsek to komentuje. Máme šest oken a do každého okna jsme koupili dvě květiny. Takže děti to už udělali. Jak to vypadá? Takhle to vypadá. Šest oken a tady jsou dvě květiny, tady, tady taky, takže to už je po prvé, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté. Šestkrát koupili dvě květiny, aby měli do každého okna. Tak a jak to zapíšeme? 6 krát 2 květiny, tak to jsme znázornili obrázkem, je 12 květin. Tak pozor, to radši přepočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano, je to tak. Něco podobného už jsme dřív zapisovali tímto způsobem. 6 krát 2, šest oken, po dvou květinách 6 krát 2 je 12. O tom jsme se přesvědčili, že je to pravda. Ale jsme přece v matýskově matematice a musíme se vyjadřovat matematicky. Takže to zapíšeme jako praví matematici. 6, tuhle tečku čteme krát, 2 rovná se 12. A máme tady násobení. Násobením jsme zjistili, že žáci koupili celkem 12 květin.